Já to taky už nahrávám, však já to pak sestříhám. Dobrý den, dneska je 12.4.2020, nádherné požehnané datum a mám tady Zuzku Zacharovskou ze Zlína. Tak se nemenuju. A jak se jmenuješ? Já jsem Zuzka Zacharovská. Ježiš, tak pardon, a proč já to vždycky říkám? A já vždycky říkám Zacharovská, ale to je dobře, tak to pojďme i jasný. No, však to si to začne klidně znova, to ustřihnu. Ne, mně se to právě líbí. Říkám to možná proto, že jsou v Chorvatsku a my tady H nemáme. Tak je možné, že se to takhle... Jak to? A co chvála? No to je chvála, to není chvála. To je chvála. To není chvála. Ne, H tady vlastně nemáme. No tak jo, tak Zuzka Zacharovská, kterou já vnímám jako úspěšnou youtuberku, tanečnici... zpěvačku. Vlastně jsem absolvovala některé kurzy zůstčinné, taneční, zpívací. Dělali jsme spolu Bosnu, nádherné tančení a zpívání v Bosně, to bylo super. No a taky je to mamina vlastně domškoláků, což možná je právě to téma, proč mě napadlo Zuzku oslovit a natočit rozhovor, protože teďka jsme tak nějak domškoláci vlastně všichni. Jo? A já jsem právě docela i takhle měla potřebu si poslechnout třeba nějaké rady člověka, kterému to připadá absolutně samozřejmé, protože to vlastně dělá už dlouhé roky a tak dále. Tak to jsou nějaké hlavní témata, které vlastně já u Zuzky mám a chystáme spolu jeden audioprojekt, to ještě si asi necháme pro sebe, snad to zrealizujeme. A doufám taky, že uděláme někdy tady u moře tanec v oblacích na pohoří Biokovo. Takže tak. Je to všechno? Přemýšlím, jestli jsi na něco o mě nezapomněla. Ne, to právě musí být to srdcové, víš? To nemusí být všechno. Já si dělám srandu, no já jsem se smála, úspěšná youtuberka. To asi bych tak o sobě neřekla. No a jak vnímám já tebe? Já si pamatuju, že jsi mě učila na vysoké angličtinu. Já nevím, jestli ty to vůbec víš. Tak to já vůbec nevím. Jo? Ano. Ty jsi mě učila na vysoké jeden semestr angličtinu a proběhlo Počkej, to tak... Počkej, to musel, pardon teda, já musím do toho skočit. To musel být tady někdy v těch prvních rokách úplně, já cítám ti sociální vlastně pedagogové toho, že? Ano. Tak to bylo úplně v začátky. Tak to je hodně zajímavé. To bylo v těch úplně prvních rokách a proběhlo to tak, že jsem tam byla v jedné hodině. Aha. A po skončení té hodiny jsem za tebou přišla s tím, že už jsem absolvovala tenhle semestr v předchozím roce a jestli mi to podepíšeš, že souhlasíš s tím, že nebudu chodit. Aha, tak to jo. Tak to bylo všechno. Tak teď to už to může být venku. Ano. Takže, a to ty za ně nevěděla, jo, že jsme se takhle poprvé potkali. Ne. No a pak si pamatuju, že jsme se občas potkali v parku, na nějakém tanci v parku a vždycky si mi přišla takové zjevení, takové jako silné ženy, která si jede prostě tu svoji linku, tu svoji, jak bych to tak řekla, ne pevnost, ale prostě svoji, ani nechci říct pravdu, ale prostě máš tu svoji realitu, ve které si tak jako že pluješ, ve které si realizuješ a ve které tak jako pouzíš, nebo pouzíš, ale inspiruješ ostatní lidi k tomu, aby se dělali další věci. Já takovým lidem říkám katalyzátor, spirituální katalyzátor, že vlastně procházíš kolem toho člověka a teď tady něco zrealizujete, tady ho k něčemu popostrčíš, tady prostě rozhýbete nějakou energii toho tvoření, toho, co se dědí. Máš tu schopnost rozvířit tady tyto tvůrčí procesy. No to je super, to já jsem to dřív vnímala vlastně hodně přes, já jsem numerologicky sedmička, takže jsem transformátor a já si to pojmenovávám tak, že vlastně z průvodkyně, jak jsem se pojmenovávala v poslední roky, tak jsem se přejmenovala na můzu, jo, a myslím, že to je takové koupery přesnější zatím. Můza, jo, to je pravda. No je fakt, že třeba Bosna taky mi odstartovala v životě spoustu zajímavých dalších věcí, které nebudu úplně rozvádět. Ale je to prostě ta muza,
jakože to rozproudění a nebo třeba katalyzátor něčeho, co už nějakou dobu je a potom se to tak jakože popostrčí, aby to prostě se rozhýbalo, aby se to roz... Ty jsi takový koronavirus vlastně. Promiň, promiň. Ale ty principy tady fungujou a když někdo nevyslyší tady tyto principy, které jsou kolem něj, třeba, že se tam objevují v rámci setkání s nějakými lidmi, tak k němu musí přijít třeba nějaký virus, že, aby ho dostal tam, kde je. No a jak to by se vlastně teďka daří? Jak se ti změnil život kvůli viru? No, tak já jsem měla takovou jednu drsnější fázi, hodně drsnou. Jsem 2 týdny byla opravdu jako kaput, opravdu kaput. Fyzicky, jo, děli se prostě hodně takové jako drastické věci. Ale jako mně se tohle stává, jo, já mám ascendent ve štíru, takže jednou za půl roku nebo za rok mívám tady takovou tu skutečně jako vnitřní šamanskou smrt, jo, opravdu jako to soustaví jako i na té fyzické úrovni, skutečně hraniční stavy, opravdu, jo. Takže tentokrát to bylo přes jako návrat astma, jo, což jsem tady v životě jako v Chorvatsku neměla. No a bylo to kruté, samozřejmě jako na lékaře v tuto chvíli jako jsem se už i jako obrátila, byla jsem prostě odmítnuta a tak dále, to bych ani rozebírala. Nicméně mě to hodilo, je rok 2020 a hodilo mě to tam, kde jsem byla v roce 2017 a kde jsem byla strašně šťastná, takže jsou tady v jedné vesničce rybářské, opravdu hned u moře, tak usínám za u toho vlastně, že poslouchám jako vlny moře. Což teďka vlastně my jsme rok předtím, vlastně já jsem jako učitelka a já teda počítám roky podle školních roků, takže když říkám, tak myslím jako loňský školní rok, i když už dávno jako neučím, tak teďka přesně na to vlastně máme, že jo, tak on loňský školní rok spadal do povinné docházky jako předškolní, chodil jako do školky v Česku, to jsme byli v Česku vlastně celý rok. Tak jsme se rozhodli nakonec vlastně žít tady v Chorvatsku. On tady nastoupil předčasně do první třídy, protože tady se chodí až 7 letech, takže on šel po Česku v 6 letech. No a právě kvůli těm školám a takovému tomu sociálnímu životu a nějakým těm službám jsme se přesunuli vlastně do městečka Makarska. Protože tady v dědině to jaksi nebylo úplně jako ideální, tady z těchto jakoby standardních postupů. Takže jsme byli v tom městečku Makarská, no a já jsem tam vlastně teďka registrovala firmu a je to turistická agentura, dělám sukně. No a teďka tady koronavirus nás vlastně přivedl takovým drastičtějším způsobem, ale přeci do naší oblíbené vesničky, kde se neděje vůbec nic, tady jako skoro ani nikdo nežije, jo. A no a tak vlastně nám dobře, jo, když prošla tady ta jako fáze taková trošku drsnější, tak prostě je nám jako fajn, no. Nám se třeba nezměnily dny, jo. My vlastně jsme na té domácí výuce už 4. rok a já pracuju z domova, tak nám se ty dny nějak extrémně nezměnily, jo, tak jak někdo mohl zažívat extrémní změnu. Že neodchází do práce, děti neodchází do školy, je prostě doma. Tak nám se ty dny nějak extra nezměnily a já jsem přemýšlela, co teda bude měnit pro mě. Protože si myslím, že pro každého se něco mění a že když mi se to jako nezměnily ty dny, tak co se vlastně bude měnit pro mě? Jsou tady nějaké drobné změny v tom, že jo, děcka byly zvyklé chodit prostě ven za svojí partou. Teďka nechodí ven za svojí partou, teď prostě máme domluveno, že kluk jezdí na koloběžce, tak máme domluvený trasy, kde prostě jezdí, až tam jako kluka nemůžete vidět. A holka zase chodívá ze psem prostě si svoje trasy, aby byly venku. A to je asi jediná změna, co k tomu nastává. No a že nedokážeme rozšovat dny, protože v pondělí bych měla na den, v útry bych měla jako sesta a ve čtvrtek bych měla balet a tak. Jakože prostě nedokážeme rozlišovat dny tím, že jako neodcházím. Neodchází. No, ale jinak je to, jako ten rytmus té rodiny a to fungování té rodiny je docela stejné oproti tomu, co asi prožívá někdo jiný. A tak já jsem přemýšlela, co bude jiného teda mě.
No, u tebe možná bude právě to, že se můžeš podělit do té zkušenosti, protože já třeba jsem takhle se synem bývala hodně, někdy ještě před 2 lety, a poslední 2 roky už ne, prostě už jsme měli nějaký takový ten rytmus jako hodně rozlítaný. A mě třeba teďka dělá problém jako vařit a nakupovat, jo, protože to už je tak jako stereotypní, jo, nejde jenom o korunu, ale vlastně teďka takhle jako už nějak celou dobu, tady ten školní rok máme takový jako hodně stereotypní. A zahlídla jsem, že ty jsi někde sdílela nějaký jako jídelníček, jak jsi psala, tak jestli třeba můžeš něco povykládat tady k té organizaci jako stravy rodiny, jo, jak to děláš. Jestli si píšeš třeba tady ty jídelníčky a podle toho nakupuješ nebo tak. To jo, a já jsem jeden z nich zveřejnila a pak mi přišlo zbytečné zveřejňovat nějaký další, protože on je to fakt jako hodně podobný. Mm-hmm. Jo. Jídelníček se usadil na takových docela jako nudných variantách, se kterýma ale celá jako rodina souzní, jo? Že když řeknu, že bude dneska čočka, a čočka bývá často, tak všichni, čočka, jo, prostě u nás lidi mají rádi čočku, tak já ji prostě každý týden udělám tu čočku. Proč ne? Nám to prostě nevadí. Jako. Právě, že i to, že chci vlastně ten týden nějak čerpat se surovin, které se mi tady neskazí a budu mít jistotu, že se tady neskazí a nebudu muset běžet zase do obchodu, tak i to, jakoby ten jídelníček dělá monotónnější, to je jedna věc. A druhá věc je, já jsem zvyklá chodit už v těchto měsících nakupovat jednou týdně, to je pravda, ale nakupovat tady na trh, jak ty říkáš, prostě na tržnici, jsem zvyklá jít prostě nakupovat na trh. Což ten jídelníček ozvláštňuje v tom, že ty základní ingredience, těstoviny, rýže, jáhly, brambor a nějaké luštěny jsou, s tím se počítá. No a teď k tomu něco udělá. Co zrovna na tom trhu je, co je zrovna prostě lokální. Jestli je to tuřín, jestli je to chřest, jestli je to kapusta nebo něco takového, tak to už potom jakože se rozhoduju třeba ten na tom místě a potom ten daný den, no jak to zpracuju. S čím to zpracuju. Že jako by trošku jsme odřezaní zatím ještě od toho rytmu, té sezónnosti, jo? Tady se sice čeká nějaký projekt jako online tržnice, ale jako nepředpokládám, že to bude fungovat tady na vesnici, kde jsme daleko od všeho. Mm-hmm. Tak. A co třeba nějaký rytmus a časová organizace toho vašeho učení? Máte to třeba jakoby, že se každý den dělá něco, nebo nějak jednou za týden, nebo jak to takhle časově organizujete? Já jsem ti říkala, že já nejsem ani vhodný člověk, aby ses na tohle ptala, protože určitě bych řekla rodičům, že je potřeba si se školou vykomunikovat, že nemají teďka suplovat učitele. Mně se nelíbí ta myšlenka, že rodič má suplovat učitele. Protože tady došlo k nějakým systémovým nařízením, my fungujeme v nějakém určitém systému a ti rodiče za to nemohou, že ty děti teďka nechodí do školy a že by najednou měli začít suplovat s tím dětem učitele. A myslím si, že je potřeba, aby se nad tím i ti učitelé zamysleli, protože můžou vznikat konflikty v rodinách, na které rodiny nejsou připraveni. Ti rodiče nejsou vybaveni komunikačně, strategiemi, organizací jako a nacítěním si třeba na to dítě, aby dokázali nevytvořit konflikty, které by potom negativně poznamenávaly atmosféru v rodině, která v těchto dnech je. A když si vezmeš, že ten rodič třeba řeší svoje existenční problémy, tak říct mu ještě, že zároveň musí ještě učit své děti a musí je učit tak, aby se nepoškodil s nimi vztah, nestoupil si do role toho prostě, kdo teďka bude učit. A ještě navíc si učit věci, které už nemají v těch osnovách být a způsobem, který to nemá dít, tam to přijde na hlavu prostě postavené. Takže ptát se mě, jak zorganizovat momentálně domácí výuku doma. Domácí výuku je, co se které dítě dokáže samo naučit na základě zadání od rodiče, teda od učitele, v pořádku. Jestli shlédne nějakou zajímavou interaktivní výuku, v pořádku. Jestli se mu podaří vidět nějaké videa, které jeho škola připravila a díky tomu něco načerpá, v pořádku. Ale prostě nemůže se přeložit na ty rodiče a děti, že rodiče a děti mají za úkol teďka se doma naučit ty informace. Přesně tak. Já bych to vlastně absolutně souzním s tím, co řekla, a ještě bych to rozdělila na dvě věci. V případě, že probíhá přímá komunikace učitele s dítětem, tak je to v pořádku, pro mě je to vlastně nějaká náhrada té výuky. A v případě, že škola nebo učitel není schopen zajistit přímou komunikaci s dítětem,
Tak v tom případě bych tuto situaci vyhodnotila jako požehnání pro rodinu a rodinný život a skutečně to fungování jako udělat naprosto jiné, protože mimo jiné jsem taky učila lyžování a u lyžování si myslím, že to každý možná pochopí lépe, než třeba u výuky předmětu ve škole, ale lyžování se dítě skutečně nejlépe naučí od instruktora, to je člověk, který je na to metodicky vybaven a nejde jenom o tu metodiku, ale jde taky o to, že prostě v tomto případě je výhodné, že to dítě přijde k jakési osobě, která je jasně tímto vybavená a teď se tam jako neprojektuje nějaké vazby jako rodičovsko-dětské, ale řeší se skutečně lyžování. Tudíž jako my teďka, když jsme takhle zavření spolu, tak tady rodiče dětí řeší plno záležitostí vztahových a do toho si tady vytvářet nějaký tlak a každý den si tady hrát na učitele je opravdu hrubě frustrující, jo, a ano. To jako nenese žádné plody nikomu, jo. Čas a místo, přesně to místo a ten čas, kde můžeme se naprosto dát do služby tomu našemu poslání. Bez toho, aby nás někdo nebo něco rušil. A já už ani nevím, co chtěla říct. To je to. Jo, je to vlastně to, co jsem říkala já, jo, že nás to s tím posláním jakoby zavře. Myslím si, že každý je tam, kde má být a jestliže někoho třeba proti projevení jeho poslání omezuje špatný vztah, tak on ho prostě teďka maximálně zažívá, aby ho učelil. Já vím, co chtěla říct. Ještě chtěla říct to, že vlastně teďka někdo řekl velmi pěkně, no to je jako stará věc, asi už to každý slyšel stokrát, ale pro mě to bylo jaksi nové, že vlastně tam, kde je tvoje největší životní bolest, tak tam je ta největší síla a tam velmi blízko je to poslání. Takže moje největší bolest je můj domov, jo, jako celý život prostě pořád se snažím vytvořit místo, kde skutečně mě bude dobře, kde mě bude pohodlně, kde budu bezpečí a kde to bude na nějakou dobu stabilní. A skutečně jako můj osud je teda v tomto takový trošku neúprosný, takže jsem se jako hodněkrát stěhovala, někdy to bylo prostě nějakým mým ovlivněním, že jsem se rozhodla odstěhovat někdy prostě mimo mé schopnosti a tak dále. A zároveň vlastně to moje poslání jako je spojené s místy, takže jako ráda mluvím o místech, které jsou nějakým způsobem speciální a asi se mě to mohlo podařit právě díky tomu, že právě to svoje místo, takovou tu komfortní zónu, v podstatě jako zatím ve svém životě, většinu života jsem fakt jako neměla, jo, a když se mě podaří dosáhnout, třeba teďka to tak vnímám, že tady v tom místě, kde jsem, to tak je, třeba to tak jako nějakým zázrakem už jako vydrží dlouhodobě. No, ale nicméně je to ta součást toho mého poslání. No, mm-hmm. No moje největší bolest je taky určitě ocenění toho mého zpěvu. Protože je to vlastně nejryzejší můj nejryzejší sebeprojev, nejryzejší sebeprojevení. Všechno ostatní, co třeba dělám, ať už to bude vaření, pomoc, lektorství, vzdělávání lidí, je vždycky nějakým způsobem ovlivněno ještě něčím jiným. Člověk se může vzdělat, člověk prostě může si nachystat pomůcky, člověk si k tomu může něco dokoupit, člověk může postupovat podle nějakého receptu, může se prostě vyškolit, ale ten hlas je pro mě naprostý sebeprojev. I když nemůžu taky pracovat, jo. Ale to zaspívám za melody a jakou dohodám emoci, to je moje prostě sebeprojevení. A vím, že je to, jak ty říkáš, i moje největší bolest, protože jsem to dělat celý život, tak jsem se v tom třeba necítila emocionálně podporovaná a propojená s ostatními. Že v tom bývaly takové ty bolesti, jakože se to nelíbilo, že k tomu měl furt někdo nějakou kritiku, jo, a kéž bych dělala něco jiného. Hlavně jako doma, že jo, kéž bych dělala něco rozumného. No jo, ale myslím si, že tohle je přesně, jak ty říkáš, poučení té koruny, že pokud člověk nebude dělat poslání svojí duše, tak si tady budeme akorát tak nějak toxicky začerňovat našimi blbými náladami a našim výštění poctních těchto prostředí. Protože člověk, když nejde v plánu té svojí duše, tak prostě výjíždí, jedně si třeba ulevit na lidech a je takového tlaku. Tak to vidím. No tak super, tak žehnám zúčinnému plnému projevení se.
veřejně se svým uměleckým projevem hlasovým a jako moc se na to těším, až to uslyším. A co si přeju pro sebe, je vlastně, já teďka hledám nové kanály předávání toho svého poslání, protože to mé poslání se většinou děje na těch místech. Uh-huh. A najednou se tím místem, jediným místem, kde já můžu mluvit s lidmi a propojovat je s tím místy, tak najednou to místo je teďka moje doma. A asi tady ten počítač, no, a nebo si teďka budu psat a povídat si do šuplíku a pak to vybalím, až přijedete do Chorvatska. No, slyšela jsem teda, že prej se chystá nějaký mosteček pro to, aby přece jenom Češi v létě mohli do Chorvatska přijet. Pokud ne třeba do všech zemí, tak zrovna včera jsem zachytila článek, že na Chorvatsku se pracuje. Takže vypadá to, že i kdyby neskončili opatření ještě dlouho, tak bude nějaká možnost i tady za námi do Dalmácie přijet pro Čechy a Slováky. Tak to je dobrá zpráva. Takže já teda věřím, že to tak bude. Já jsem připravená. Mám tady připravené vlastně takový program zážitkový. Moje agentura se vlastně soustředí na jednodenní prožitkové zážitky. Je to o víně, je to o hrách, je to o moři, je to o mořských panách. Takže... Hodně krásně. Že vás pustí a že přijedete. Když to půjde, přijedem. No hele, já musím končit rozhovor, já jsem na pustu o vodě a potřebuju na záchod. No, tak super, tak zdravím celý Zlín a celé Česko a budu se těšit na slyšenou. A já zdravím moře a jeho krásnou sílu. Tak ahoj. Čau.